Já se musím na začátku trošku omluvit, protože odborným garantem tohoto naší části je moje žena, která bohužel musela odjet na jiný projekt. Já zajišťuju spíš technickou věc toho, ale myslím si, že jsem snad schopný také prezentovat nějakým způsobem naše výsledky. Ten projekt krásně navazuje na to, co vlastně tady povídal předřečník, včetně těch dětí v tom kontejneru. Takže my se nějakým způsobem v tom našem projektu snažíme ještě více pro ty aktivity na začátku procesu, to znamená o to, aby ty ostatní tady v těch projektech neměli svou práci, aby nebyly odpady, aby nebylo potřeba nic třídit. Takže vlastně na druhou stranu jsme si samozřejmě vědomi toho, že ty děti a ta mládež, pro které vlastně ta naše část projektu je určená, tak nejsou ti, kteří výrobky navrhují, ale myslím si, že právě to zasetí semínka na začátku je velmi důležité. Strategie udržitelné spotřeby, tedy spotřeby s nejmenším množstvím odpadů, nás nutí přemýšlet o různých procesech snižování těchto odpadů. Otázkou samozřejmě je v dnešní tržní společnosti, jak tohleto se právě je v souladu s tím ekonomickým růstem, a po kterém tady stále voláme, a to je dilema, která je na velmi dlouhou diskuzi. Různé teorie udržitelnosti počítají s tím, že tak, jak nám vlastně ty vnější zdroje, které čerpáme ze země koule nebo ze země, teda čím dál tím klesají, tak nějakým způsobem zřejmě pro tu společnost to vypadá jako na postupné omezování, ale pevně věříme, že vlastně právě technický i společenské změny dojdou k tomu, že tenhle ten zužující trichtýř se přemění na rozšiřující se trichtýř díky inovacím, díky novému myšlení. Ale v každém případě ta společnost by určitě měla jít cestou omezování zbytné spotřeby, ať už radikálním odmítnutím, efektivnějším využitím nebo inovativním využitím. Už dneska vidíme výrazné rozdíly vlastně ve vyspělých společnostech. Když se kouknete, nejvíc drahých aut a pozlacených záchodů vidíte v Rusku. Když půjdete do Švýcarska, tak ty auta jsou tam daleko levnější a třeba i starší. Z historického hlediska má tyto požadavky na udržitelnost naplňovat ekodesign z hlediska výroby. Zde hrají výrobci nezastupitelnou úlohu. Ukazuje se, že i při výrobě tradičních, opravdu tradičních výrobků jsou mnohé možnosti k inovacím. Vezměme třeba, jedna věc je vlastně, že dneska různé ty procedury jsou nastaveny tak, aby se vyráběly výrobky co nejlevnější, ovšem s menší, s kratší dobou vlastně využití. Ale už dnes mnoho výrobců funguje opravdu tak, že prodává ty dražší výrobky, které vydrží výrazně déle. A i v té společnosti najdeme hodně lidí, kteří se drží toho, nemám tolik peněz, abych kupoval levné výrobky. Ale ten ekodesign opravdu nějakým způsobem postupuje. Vemte si třeba takové LED žárovky. Měli jsme normální žárovky, které byly daleko víc zdroj tepla. Řeklo se, no, musíme s tím něco udělat. Došli jsme napřed k takové slepé cestě těch kompaktních zářivek, ale nakonec jsme byli schopni udělat dneska LED zdroje, které, ano, můžeme dělat jako tradiční žárovky, ale dneska už právě ten design umožňuje tyhle ty LED zdroje používat naprosto jiným způsobem. Vezměte takové adaptivní světlomety u aut, tam prostě to byste s jiným zdrojem vůbec neudělali. Nebo mám úplně jiný příklad takového out of box přemýšlení. Vodovodní baterie. Vyrábíme už mnoho let, jo, nekape nám, to je dobrý. Doleva teplá, doprava studená. A firma Grohe přišla před pár lety s takovým úplně jednoduchým nápadem.
co když jako dopředu máme prostě studenou a tu teplou vodu máme, až když to otočíme na jednu stranu. Prakticky nápad zadarmo a znamená docela velké úspory, co oni počítali, docela velké úspory energií. Je další teda samozřejmě v ekodesignu hraje roli taky estetický návrh nebo estetika toho návrhu, ale to je, nebudu rozpitvávat, to je kapitola sama o sebe. Pokud chceme změny v přemýšlení a v celém výrobním řetězci výrobku, musíme začít právě, jak už jsem říkal, na začátku začít se vzděláváním. Ty vzdělávací instituce mají nespornou výhodu v tom, že nejsou vázány nějakým způsobem vlastně těmi tvrdými podmínkami biznisu, korporátů a vůbec ekonomiky. Takže zase se tam dá uplatnit to myšlení out of box. Tady máme takový příklad z fakulty designu a umění designu a... Jo, říkám to dobře. Z Plzně. Nebo tady je jiný příklad, tohleto jsme takovouhle produkty, umělecké díla jsme potkali se ženou, když jsme byli na Korzice v krásném městečku Bonifácio, tak tam byla výstava toho, co se dá udělat vlastně z odpadů. Z hlediska vlastní výroby existují různé cesty, jakým způsobem omezit tu ekologickou stopu. Všeobecně máme tři cesty. Jsou to restrikce a omezení, jsou to zavádění nových technologií a jsou to změny ve vzorcích chování. U těch vlastně administrativních předpisů, tam je to hodně věc těch předpisů, zatímco ten vzdělávací proces především může zasáhnout do toho ekodesignu. Ale není to jenom vlastně ten ekodesign. I u těch předpisů je velmi důležité osvěta, je velmi důležité vysvětlování. Jo, neměli bychom dojít k tomu, tady vidíme mnohokrát, že prostě některé věci jsou velmi špatně pochopené a například elektromobily. Podívejme se, jaký je v podstatě odpor vůči elektromobilům u nás, částečně i v Německu, srovnejme to třeba ze Skandinávií. Ale držme se toho, že nejdůležitější vlastně v tom vzdělávacím je právě zásah nebo iniciace do procesu vzdělávání pro ty nové technologie, pro změny. To jsou příležitosti pro vzdělávací proces. Když půjdu vlastně k těm předpisům a nařízením, tak tam samozřejmě vždycky je to něco o nějakém omezování svobody a tak dále. Ale velmi často tohle to funguje. Kolik bylo diskuzí o zákazu kouření v restauracích? Dneska jako o tom vůbec žádná diskuze není a podobně. Příklad špatně komunikovaného třeba vlastně takového nařízení je diskuze kolem Euro 7. Které Euro 7 tady a byl velká diskuze, především teda u nás, ne tolik na Evropské unii, jak nám to omezuje automobily. Ale přitom málo kdo ví, že celé tohleto omezení, to Euro 7, nebylo o klimatických opatřeních, o snižování CO2, ale to Euro 7 bylo především o snižování množství znečišťujících látek do ovzduší a polétavého prachu a podobně. A omezovalo, by the way, i elektromobily. Podívejme se ale na to, vlastně, co ta Evropská unie v tomhletom směru dělá. Zelená dohoda pro Evropu, také vlastně takové velmi ožehavé téma. U nás zase v médiích máme, a lidé vědí, omezení zákazu prodeje nových aut na fosilní paliva od roku 35. Daleko prostě, kdybyste se zeptali lidí, tak je to 80%, co je ta zelená dohoda. Pak ještě nějaká ta omezení a povolenky a podobně. Ale že tam právě kolem designu výrobku, kolem ekodesignu, je celá škála vlastně opatření, že celý ten Green Deal zahrnuje, já teďka nevím, je to prostě několik desítek opatření.
tak se trošku soustředím právě na ty, které se týkají toho našeho ekodesignu. Je to především akční plán Evropské unie pro oběhové hospodářství, který navrhuje pravidla pro téměř všechno fyzické zboží na trhu Evropské unie, které by mělo být posuzováno z celého svého životního cyklu. Návrh samotný 1781 z roku 24 dneska už byl přijat, nebo byl přijat v červenci 2024, a teďka ještě budeme pokračovat specifickými požadavky na jednotlivé výrobky, kdy ty specifické požadavky vlastně by měly být upřesněny během následujících 18 měsíců, takže do konce roku 2025 přibližně. Probíhají tam konzultace, nebudu více rozpitvávat. To, co je určitě zajímavé a co je určitě zajímavé právě pro náš vzdělávací proces, jsou digitální pasy výrobků, které by měly být postupně zaváděny prakticky pro všechny výrobky a nějakým způsobem by tedy jsme tam měli najít data pro spotřebitele. Možnosti oprav, že jo, to je také velice zajímavé téma, že vlastně možnosti oprav těch výrobků. Takže to zavádění mimochodem pro v některých oblastech už má být hotové do konce roku 2024, tedy máme na to necelé dva měsíce. Musím se přiznat, že já osobně nevím, jaká ta situace je. Jakým způsobem je ale tohleto téma pokryto v českých médiích? Tam prakticky, když se podíváte na mainstreamová média, tak nevidíte vůbec nic. Jo, když se podíváte na Českou televizi, na iDnes, to jsou naprosté výjimky, tam se bavíme o zcela jiných tématech. Poznamenal bych Bába pod kořenem, byla důležitější, jako kdysi na Nově. Ale... Ne, to je jenom tak. Ale jsou média vlastně ty méně, ať je to třeba Business Info nebo EcoAmp, kde se tomu věnují podrobně, ale musím v tomhletom smyslu zdůraznit, a je to i trošku tak, dneska skončily nám včera volby ve Spojených státech a bylo v jedněch těch rozborech bylo konstatováno, že vlastně zase nová média hrála daleko důležitější roli než ty běžná média. A na tohle to máme ale u nás taky třeba dobré příklady. Na Instagramu působí taková velmi milá slečna Rozárka Haškovcová. Je tam pod nickem Zhluk Buněk. A tato slečna vytváří videa, právě přesně, jako, přesně prostě k ekodesignu, k využívání výrobku a podobně. Jo? A není to, často prostě vidíme, že Instagram tak se někdo směje do obrazovky. Já třeba jsem se s ní o tom bavil a ta stráví několik týdnů s přípravou toho videa, opravdu prostě studuje odborné materiály, aby tam pak vlastně nějakým lidem přístupným způsobem tohleto objasnila. A jestli Respekt třeba má dneska 30 000 výrobků, ona má víc sledujících. No, takže tohle to jsou určitě zajímavé cesty, kterýma je potřeba jít. Inovace a změny, tak tam určitě musíme se držet toho tématu trošku. Takže když máme celý ten proces vlastně toho výrobku, tak ve všech těch fázích nám právě to designové myšlení, nové myšlení se nějakým způsobem může podílet. Ať už je to vlastně při designu těch žádoucích vlastností výrobků, hledání možných řešení, tam právě je velice důležitá diskuze různých hráčů, vlastně, které se na tom, a potom, když vybíráme ty řešení. Tak a já se trošku vlastně dostanu k tomu našemu vlastnímu projektu. Tady mám krásně, dělali jsme takový seminář právě, kde jsme pozvali různé takové startupy a firmy, které se zabývají tím ekodesignem. Tak tady máme nějaké ty příklady.
A musím říct, že tak trošku jsme byli skeptický, když jsme to připravovali. A nakonec tam vznikl velice zajímavý dialog a hledáme cesty, jak vlastně třeba v rámci nějakého dalšího projektu nebo tak, protože tady už končíme, tak nějakým způsobem vlastně v tom dialogu pokračovat. A co jsou naše vlastní výstupy? Tak to se dostanu k tomu. Začali jsme tím, že máme naše jako centrum, máme něco, co se jmenuje NVWiki, Environmentální Knowledge Base, která funguje na technicky stejné bázi jako Wikipedie, není tak otevřená, ale přesto vlastně tam třeba můžou přispívat všichni a z různých zdrojů tam vlastně taháme různé informace, takže třeba studenti nám dělají nějaké stránky a zase v rámci tohoto projektu jsme tam připravili několik stránek, které se týkají právě toho designu. Takže potom jsme vlastně to dále rozebírali a výsledkem toho jsou metodické listy, které jsme připravili. Jedná se o 8 metodických listů, které právě na pedagogické úrovni vysvětlují ekodesign a můžou být případně dále rozpracovány směrem teda k využití pedagogice. Ještě tady mám úplně takový trošku, ona to dělá žena, tak mě to tady dala trošku na nevhodné místo, ale máme tady rozbor, trošku rozbor, vlastně přehled toho životní hodnot a tak dále. A teďka, kam vlastně v tom ekodesignu směřujeme? K těm milovníkům přírody? Ne, ty často jsou podobnou překážkou, jak si k novému designu, jako někteří vlastně ty, kteří moc tu přírodu nemusí. Jo? Protože tohle jsou vlastně také lidi tradiční. My na to, aby jsme vlastně prosazovali ekodesignová řešení, tak potřebujeme co nejvíc jako posílit tu skupinu se zájmem o zdraví a udržitelnost. To jsou lidé, kteří vlastně přemýšlí nějakým způsobem nejvíc o progresu. Tak, to je všechno ode mě.